sice pod útočného pásma, ale dnes s netradiční 90. Jediný kladenský odchovanec v dresu soupeře ho také prověřil. Ještě pozor na tuto akci a chtěl dát něco dobrého k tomu. Tak se tam hlásí na pravé straně obchod. Tohle je dobrá situace. Hořova si tam sjel mezi kou. Tak je tady protiútok Kladna. Tomáš Horná a najíždí na Sáblíka. Ještě na Rava Stachovi. 8 minut 7 sekund. Tolik je odehráno. Setkání mezi Poldy Kladno a Duklou Jihlava. A domácí tým se díky podle mého soudu nelemčím zákovám, ale pokračuje se ve hře s Kotoučem na holi Hořava. Je Růžička s Tenkrátem, když si vyměnili pozice, mají to ale oba ten přes ruku, tak se ho navádá. Losa Bořava zvyšuje vedení Kladna na 2-0 a to máme za sebou 16 minut. Jednu vteřinu využívá navíc Losa Bořava přesilovku. 9 vteřin zbývalo do návratu Tenka Čápa v České lavice. No a Poldy Kladno musí říct za těch činnostmi obraně a nutno říct, že si tady vůbec nebude špatně, když teď trochu zaspala obrovská šance Dukly. Pasmu, na modré si říká jako to už Kabedle, ten nabíjí Rudovskému, dobrá rána. Kabedle opět na Dragouna, jo, asi pátý nebo šestý pokus, opět neúspěšný, tak Kabedle to bude. A je to gol. Parádní trefa, Tomáš Kabedle, mě se zdálo, že ještě ten kotouč pečoval. Horna, znamená to tedy, že Kladno využívá v duelu druhou přesilovou hru. Počkáme si na to, zda vyhrál Buly, což je základ úspěchu. Rána, která míří na kladenskou branku. Dukla drží tu tradici, už jsem to na začátku přemysl říkal, že jsou čísla pouze od nuly. Jak se jihlavský hráč prezentoval? Teď pozor ale na Jana Eberleho. A je tady Čachocký s jeho průnikem. Už objíždí Lukášovou branku, dobře tam nabil na najíždějícího Štebiha. Ale v první vrmě vybojovali potom Jihlavští. A je tady šance, zákrok Jana Lukáš. V první ligu. Pozor teď na dobrou šanci Stacha, který se říkí stříc brankáři Sáblíkovi. A 5200 diváků, možná 5000 starý rozhodčí možného utkání. A tak žádné trestné střílení nebude. Co na druhé straně? Se snažil dostávat do dobré šance, že je tady rychlý kontr kladenských a je to gol. Je to gol, tak velmi překvapivý gol, který rozjásal kladenské tribuny. Je to 4-0, Jan Eberle, to mi bude přiznán gol, který si ale do své sítě srazil Jiří Dobrovolný. Jan Eberle se říká Kotoučem, dává na Pitulého. Pitule vymýšlel na Růžičku, nabíjí Tenkrátovi, ten pálí, dorážka, těsně minula, Pitule ještě šance, Pitule míchá Kotouč. Velmi úspěšně, ještě tam nahraje Hornovi, ne, Kolářík ještě zakončil, Poldy Kladno doráží v duelu hraném jako součást oslav 90 let kladenského hokeje Duklu Jihlava. Parádní duel v parádním dresech, parádní atmosféře. Ovládlo Kladno, vyhrálo 4-0.